Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u druhého dílu naší série o českých dějinách. Tentokrát si povíme něco o českém knížectví a prvních přemyslovcích. Ještě než začneme, tak bychom vás jenom moc rádi informovali o tom, že jsme si založili Patreon, takže pokud byste náhodou chtěli přispět nějakou tu korunu na podporu naší tvorby, určitě mrkněte na odkaz v popisku. Nabízíme tam i zajímavé odměny a některé jsou dokonce opravdické fyzické ale ti přemyslovci. O původu rodu přemyslovců se toho bohužel moc neví. Podle kosmovy kroniky jej založil přemysl oráč, ale to jsou spíš pohádky než dějepis. Takže my tohle video začneme až na konci 9. století u prvního historicky doloženého přemyslovce, to jest u knížete Bořivoje. Jen tak mimochodem, tehdy se přemyslovcům ještě vůbec neříkalo přemyslovci. To vymyslel až Palacký v 19. století. Každopádně, za Bořivoje tenhle rod sídlil v Levém Hradci, což je na místě dnešních rostok u Prahy. Ovládal střední Čechy a snažil se vycházet i s Mojmírovci na Velké Moravě. Podle některých historiků byly tyto dva rody dokonce příbuzné. Kolem roku 883 se nechal Bořivoj i se svou manželkou Ludmilou na Moravě pokřtít, a to nikým jiným než tamnějším arcibiskupem Metodějem. Na něj si asi ještě vzpomínáte z posledního videa, Jestli jste ho neviděli, tak doporučuju. Bořivojův syn z byl v době otcovy smrti na převzetí vlády ještě moc mladý. A tak Čechy pár let spravoval velkomoravský kníže Svatopluk. Jakmile ale z dospěl, začal s budováním knížecího paláce a opevnění na místě dnešního Pražského hradu, kde předtím jeho táta postavil kostel Pany Marie. Někdy v té době také zanikla Velká Morava, takže Praha se stala nejen novým sídlem řemyslovců, ale prostě centrem všeho dění. Jako další se k vládě dostal z Pytihněvu v mladší bratr Vratislav. O něm víme, že si vzal za manželku Drahomíru z rodu Stodoranů, což byly pohané. Jejich tři syny proto radši vychovávala Vratislavova matka Ludmila a ta se asi zasloužila o to, že se malému Václavovi, Boleslavovi i Pytihněvovi dostalo vzdělání v Budečském kostele takže se naučili latinsky číst a psát, což v té době nebylo ani u panovníků úplně běžné. Drahomíra a Ludmila se obecně neměli moc v lásce, ať už právě kvůli výchově synů, nebo kvůli politickým názorům na boje Bavorska se Saskem. Nakonec to zašlo až tak daleko, že si Drahomíra najala dva vikingy, aby Ludmilu uškrtili šálou. To se stalo roku 921 na Ludmilině hradě Tetín, a pro uškrcení se rozhodli asi proto, aby nebyla prolita žádná krev a Ludmila se tak nemohla stát mučednicí. Nebylo jim to ale moc platné, protože ve 12. století byla stejně svatořečena. Po této vraždě, asi roku 922, usedl na knížecí stolec nejstarší ze synů, Václav. Tomu se hned z kraje vlády podařilo rozšířit vliv přemyslovců až ke kolínu, protože porazil zličana Raclava s kouřimi. Nevždy se ale Václavovi dařilo vítězit silou. Ten spor mezi německými vévody, který jsme zmiňovali před chvílí, mezi tím utichl. Novým východofranským králem byl zvolen saský vévoda Jindřich Ptáčník, který se s Bavory dohodl a společně pak oblehli Pražský hrad. Václav se s Jindřichem domluvil, že nás nechá být, ale na oplátku jsme museli platit 500 hřiven stříbra a 120 volů ročně. Jinak byly vztahy se Saskem docela vřelé. Václav od Jindřicha dostal kost z ruky svatého Víta a vystavil pro ní na Pražském hradě rotundu svatého Víta. A nejenže stavil kostely a podporoval církev, říká se, že Václav dokonce vykupoval otroky, jen aby je mohl pustit na svobodu. Vypadalo by to, že se dokázal domluvit v podstatě s každým, ovšem se svým vlastním bratrem měl obrovské spory. Boleslavovi se mimo jiné nelíbilo, že se musí Sasům vyplácet ten tribut za mír. Jejich spory vyeskalovaly pravděpodobně roku 935, kdy podle známé pověsti Boleslav pozval Václava k sobě na návštěvu. Dnes se to tam jmenuje Stará Boleslav. Hádejte proč? No a cestou námši mši Boleslavovi muži Václava ubodali. V minulém století se vedly spory o to, jestli Václav zemřel roku 929 nebo 935, ale teď už se většina historiků přiklání k tomu pozdějšímu. Jisté je ovšem datum 28. září, takže Den České státnosti slavíme správně. Pravděpodobně už krátce po smrti byl Václav svatořečen, nejspíš jako první Čech v historii. Důležitým zdrojem všech těchto příběhů o svaté Ludmile a svatém Václavovi je tzv. Kristiánova legenda. Po Václavovi se tedy vlády ujal bratrovrach Boleslav, zvaný Ukrutný, Hned odmítl platit ten tribut, který Václav vyjednal a tím začalo 15 let válčení s Jindřichovým synem o tou prvním. Boleslav nakonec prohrál, ale ku podivu se mu i přesto podařilo uzavřít o tou spojenectví, takže mohli Čechy nadále zůstat ve směs samostatné. Společnými silami dokonce definitivně zastavili Maďary na řece Lechu a ti si tam pak založili vlastní stát. Mezitím stihl Boleslav ovládnout i Moravu, Slezsko a jich Polska. A aby vůbec zvládal tak velkou zemi řídit, vymyslel takzvanou hradskou soustavu. Rozdělil území do jakýchsi obvodů, jejichž centrem byl vždycky hrad spravovaný kastelánem, který měl na starosti třeba vybírání daní. Dále nechal Boleslav razit naše první mince, stříbrné denáry. No a v neposlední řadě vyslal za papežem poselství s žádostí o zřízení pražského biskupství, protože do té doby spadaly Čechy pod biskupství v německém řezně. Posel se vrátil až za vlády jeho syna, Boleslava II., ale za to nesl dobré zprávy. Papež souhlasil, takže roku 973 bylo zřízeno Pražské biskupství a prvním biskupem se stal Dětmar. Navíc byl na Pražském hradě u svatého Jiří zřízen i první ženský klášter. Ačkoliv se Boleslavovi druhému přezdívá pobožný, s nějakými násilnostmi problém neměl. Rozhodl se totiž vypořádat se svými největšími rivaly Slavníkovci, kteří sídlili v Libici nad Cidlinou a pořád ovládali východní a jižní Čechy. Boleslav tedy roku 995 do Libice vtrhnul, hradiště vypálil a všechny Slavníkovce tam povraždil. Údajně přežili jen dva, a jedním z nich byl i pražský biskup Vojtěch, který byl v té době v Polsku protože jeho kázání proti mnohoženství a alkoholismu u nás nemělo moc velký úspěch. Ještě předtím ale Vojtěch přivedl do Prahy Benediktíny a na Břevnově pro ně založil náš první mužský klášter. Když Vojtěch zemřel, Poláci vykoupili jeho tělo za stejnou váhu zlata, nad jeho hrobem v Hnězdně založili arcibiskupství a byl také prohlášen za svatého. No a do třetice ještě jeden Boleslav, tentokrát s přízviskem Ryšavý. Teď dávejte pozor, protože to bude pěkně zamotané. Boleslav III. hnedka vyhnal své bratry Jaromíra a Oldřicha a v zápětí proti němu povstali velmoži Vršovci s podporou Polska. Polský král Boleslav Chrabrý dosadil na český stolec notorického alkoholika Vladivoje, který slíbil věrnost císaři říše římské, ale do roka se úpil k smrti. Na chvilku se vrátil náš Boleslav III., ale Boleslav Chrabrý ho hned zase uvěznil a oslepil za to, že povraždil ty vršovce. Chvilku nám tedy vládl ten polský Boleslav, jenže pak se díky podpoře německého krále vrátili bratři Jaromír a Oldřich. Nejdřív vládl skoro 8 let Jaromír, ale pak ho Oldřich sesadil, získal zpátky Moravu a dal ji do zprávy svému nemanželskému synu Břetislavovi. Oldřichova urozená manželka Juta mu totiž nedala žádné děti, a tak ji podle pověsti vyměnil za prostou vesničanku Boženu. Podobně romantické to bylo i s Břetislavem. Ten byl tak zamilovaný do jitky z Babenberka, že ji dokonce unesl z kláštera v bavorském Schweinfurtu. Když v Polsku zrovna vymřel vládnoucí rod Piastovců, Břetislav toho využil, vyrazil do hnězna, odvezl si odtud ostatky svatého Vojtěcha a cestou ještě dobil Slesko. Aby si to ještě víc nerozházel církví, Vyhlásil tam rovnou tzv. hnězdenská dekreta, která určovala tresty za pohanství a mnohoženství. Takováhle troufalost se ovšem vůbec nelíbila císaři Jindřichovi III. a tak na Čechy zaútočil, oblehl Prahu a nechal Břetislava prosit na kolenou o odpuštění. Nakonec se spolu ale nějak domluvili a svatý Vojtěch je tak dodnes pohřben v katedrále na Pražském hradě. No a poslední, co si o Břetislavovi musíme říct, je zavedení seniorátu, čili pravidla, že knížetem má být vždycky nejstarší žijící přemyslovec, a ti ostatní, třeba mladší synové, dostanou údělná knížectví na Moravě. Po Břetislavově smrti se podle této logiky vlády ujal jeho nejstarší syn, z v II. Ten přebudoval rotundu svatého víta na baziliku a vyhnal poslední slovanské mnichy ze Sázavského kláštera, protože prosazoval kázání v Latině. Tím vláda přemyslovců ještě zdaleka nekončí. Další na řadě bude Vratislav II. Ale abychom na vás nenasypali moc men na jednou, tak si ten zbytek necháme na příští video. Já vám děkuju za zhlédnutí, v popisku najdete kartičky na zopakování letopočtů nebo náš instáč, tak nám koupněte a zatím čau čau.